Narodil se v Holicích, část dětství prožil také v Úpici, kde maturoval na gymnáziu, pak začal studovat bohoslovecký seminář v Hradci Králové, kterého po dvou letech studia zanechal a směřoval svou kariéru k herectví. Na dramatickém oddělení Pražské konzervatoře absolvoval obory herectví 1946 a režie 1948. V letech 1944 až 1946 byl členem souboru pražské avantgardní scény Větrník. Od roku 1945 režijně i herecky působil na jevištích školního divadla Disk a Pražského divadla mladých pionýrů 1946 až 1948. Jeho režijní talent pak naplno vyprofilovaly dvě velké scény. Nejprve Státní divadlo v Ostravě 1948 až 1951. Na konci sezóny 1950-1951 pak společně s režisérem Lubošem Pistoriusem odešel do Krajského oblastního divadla v Plzni, kde do ukončení angažmá 1956 nastudoval i několik oper. Na obou scénách byl činný i herecky. Od roku 1956 byl šéfrežisérem a v letech 1958 až 1965 ředitelem divadla S.K. Neumanna v Praze Libni. Dnešní divadlo pod Palmovkou jako host spolu režíroval s Jiřím Němečkem a Jiřím Vrbou. První hudební komedii Je Suchého a Je Šlitra Člověk z půdy uvedenou v divadle Semafor. Premiéra 30.10.1959. Veřejnosti je známější jako filmový herec, především představitel záporných rolí. K jeho nejznámějším filmovým postavám patří Hujer z komedie Marečku Podejte mi pero, Smrťák z pohádky Dažbuján a Pandrhola, Mnich z dramatu Kladivo na čarodějnice nebo docent Chocholoušek z komedie Jáchym Hoď ho do stroje. Během svého života vytvořil 129 filmových rolí a byl režisérem 105 divadelních představení. Zemřel na infarkt při natáčení filmu Krakonoš a lyžníci. Jeho manželkou byla dcera hudebního skladatele Karla Boleslava Jiráka, divadelní a filmová herečka Zora Jiráková. 9. července 1923 až 23. března 2008, z níž měl dceru Michaelu Lohnickou. Hvězdička 13. dubna 1946.